Dobré odpoledne. Tak, a já mám pro vás hádám já myslím, je trošku těžká, já myslím, že ji možná uhádnete. Co je tohle? Výborně jste chytré děti. Co je tohle? Jo, bezva. A teď se vás zeptám, čemu tyhle věci jsou? Navaření. No bezvadný. A teď se vám s něčím světí. Já když mám v ruce vařečku, já prostě neodolám. A pořád musím do něčeho učit. Taky to tak máte? Jo. Tak pojďte to zkusit, někdo. Já. Pojďte. A už nemá, a jdem na to, pojďte. Máte bicí? To je bicí, moment, tak jak se jmenuje? Ne. Bicí. Filip. No, výborně, Filip. No. Filip, výborně. A ty? Páťa, výborně. Výborně. A ty? Kryška Křížek. Výborně. Děkujeme. Pozor, zvuky pokliče právě přišly do módy. No, naše hudba to je teda moc velká krása, jo? No, ale něco vám chybí. Počkej, no. Chybí vám tohle, víte, co to je? No, vozembou! Počkejte. Milé děti, velé vážené publikum, vařeček, pokliček, no. Tak by bylo na snadě, aby jsme si zahráli, co? Pohádku. Jakou? Když máme ty hrnce, pohádku, hrnečku vářné. Aha, tak jde to. Hrála nějaká slepice. No ne, moment, tak proč by mohla v pohádce hrnečku hrát slepice? Jo, no. Vždyť jsem tak krásná. Jo, jo.
No, tak na, puťa, na, to by byla škoda, aby v naší pohádce nehrála taková krásná slepička, co? No tak vidíš, tak pokračuje. Byla jednou jedna selka. A ta selka měla slepici. A taky dceru Madlu. A taky slepici. A taky dceru Madlu. A taky slepici. A ta slepice. A ta slepice. A ta selka. Kukla slepici. Já začnu znova. Byla jednou jedna selka. A ta selka měla slepici, a ta slepice kukla selka. A ta selka. Kuk na Madlu. No a Madle, to jsem prosím já. A pohádka konečně začíná. Kuk. Já neboha, chudá vdova, čeká na spadnutí, do úst nemáme co dát, a k tomu ke všemu mám dceru Madlu a ta je hotové češtidlo. Tak mámo, se jako nenaříkejte, zaběhneme do lesa pro nějaký dříví, taky nasbíráme lesní plody, jahody, maliny, borůvky, a uvadíme si k tomu krupičnou kaši, no? Dcero Madlo, z čeho chceš vařit kaši, když nemáš ani hrneček mléka? Kravka nám přece pojí. Mámo Selko, máme slívku. Slívka se vajíčko. Prodáme ho na trhu za peníze. A za to si koupíme mlíko. A z toho si uděláme krupičnou kaši. No, tak to nevím, dcero Madlo. Slepice se mi nějak nezdá. Už týden sedí na kukani, jenom kdáká a kdáká a vejce mážovice. Mámo Selko, slepice nemá na snášení čas. Jo. To učí se zpívat. Nemáš ty v tom prsty, dcero Madlo? Mám, mámo Selko. Jdete se podívat? Ano. Díváte se? Ano. Slepičí árie začíná. Thank you.
přes pole a přes potok, kdo mi neuvěří, a tu cestu změř. Hopsa, hejsa, do brandejsa, do lesa pár kroků, nestačím si zaspívat ti ani jednu slovu. Celý, jen jestli na vás nebude ze tvrdý. Otazené staré, zuby mám ještě dobré. No, to je dobrý chlebíček. Dobrý chlebíček. A za to, divenko, že jsi ke mně byla tak hodná. Tak ti dám tuhle ten hrneč. Děkuji. Je pouze, když mu řekneš hrneč vaš, navaří ti kaše, kolik jenom budeš mít. A když už té kaše budeš mít dost, stačí jenom říct hrnečku dost. A hrneč je přestane vařit. Jenom nezapomeň, co máš říct. Nebojte, dědo, nezapomenu. Hrnečku vař a hrnečku dost. Tak správně, děvenko, a s Bohem. S Bohem, dědečku, s Bohem. Dědečku? Dědečku? To, kdo mi neuvěří, ať tu cestu změří. Pojďte se mnou. Hopsa, hejsa, dobrá, dejsa, domů je pár kroků, že nestačí si zaspívat si ani jednu slovu. A pec nám spadla, pec nám spadla, občáci, počká, že dílou pochodu. Ještě jednou. Dnes se
tak hoří, že tak povykuje, že romadlo. Ne, vlastně jsem potkala stařečka a ten mi za kousek chleba dal tenhle ten kouzelný hrneček, no. Čím jsi starší, tím jsi hloupější. Teď máš hlad a chleba dal. Zase mi je nějak slovo. Stařeček říkal, že ten hrneček navaří kaše, co budeme chtít. Prost. Ale mámo, Solko, co kdyby to byla pravda? Ale to nezkouším. To by byly ale hody. Prosím tě, nemluv, já hladím už co kvapím. No právě proto. Jen to bylo, jak jen to bylo. Hrnečku, vař. Mámo, mámo, rychle říte. Romadlo, právě se mi ulepilo. Mamo, ta kaše je dobrá. Počkat, počkat. Nesměste lidi. Mamo, ta kaše je jako mandle. Ta kaše je skvělá. Ta kaše je skvělá. Ta kaše je jako mana nebeská. To jsou pravé. Kaše není. Mamo, tak vy snad máte ještě dost? Ne, ještě jednu, ještě lžíček. To teda ne. Hrnečku. Ten hrneček, ten hrneček je učiněný. Já jsem se nenajla. Tak hodně, až nehodně. Solko, myslím, že slepice začíná snášet. Tak honem koší, honem koší. Honem koší, honem koší. Honem koší, honem koší. Mámo, Solko, ta kaše je učiněný zázrak. Víte co? Navaříme kaše plný hrnce a pozveme celou teč. No to tak. To tak. Kaši. Budeme pěkně zbrudat. Penízky si je to hrno. No tak, to se mi ale vůbec nelíbí. Mlč. Doběhni. Dej se prodat na tržiště. Já si zase musím najít. Zase nějak mi je slabo. Není to. Tak já teda běžím. Za chvíli jsem zpátky. Ale vůbec se mi to nelíbí. Já si myslím, že máma Solka není vůbec nemocná. Vyníšu. Tak já. Já přeště nevím, pokud ta holka je rozdávat kašinu. Prodávat. Yeah.
Já jsem teda fakt už dost napapána, ale ještě trošku bych si, ještě, jak to ta dcera Madle povídala? Kaši, hrnečku, kaši. Tak, no tak, hrnečku, navaž kaši. Já to zkusím. Hrnečku. Vaš. Jo. Kaše prokousali most a nikdo na nikoho už neměl zlost, tak si všichni vlezli na ten most a z toho mostu zavolali ano. Pohádky je dost! Protože umíme tak dobře vařit, to kdybychom uvařili ještě jednu pohádku. No, výborně, já bych si dal takovou nějakou pohádku, kde se vaří houbová polívka. Tu já mám tu zera. A tu já přesně znám. Ano. Je to pohádka o mlsné Kateřině. Dobře, ale zapomněli jsme si dětičky. Tak já se zeptám. Dětičky, chcete ještě jednu pohádku? To jsme rádi. No tak já začnu, jo? Jo, dobře. Tak, bylo, nebylo. V jednom Valašském království, ve Valašských horách, na kopci Kulíšku, měla chaloupu babka, babička, co byla malá malička. No, byla podstatně menší. Ještě menší. Prostě byla takhle malička. A protože byla tak malička, tak nosila na hlavě valašský klobouk. Jo, a taky kouřila fajfčičku, jako aby si dodala kuráže. Protože ve Valašských horách prostě tu kuráž potřebujete. Obzvlášť, když vám na chaloupku zaťuká strýček. Vstávej, babko, babičko! Otevři málo maličko!
co bude dnes k obědu? Éček od medu. Mám opakovat, že pro vlky nevadí. Jo, ten vlk, prý poslední vlk ve Valašských horách, to bydlel na vlčím vrchu, na tu babku, babičku pořád pokřikoval. Jen počkej, babko, babičko, jednou k tobě přijdu a všechno ti sežeru. I tebe, i Kateřinu. Tak, Kateřina, to jsem prosím já. A já jezdím každé prázdniny za svojí babkou, babičkou na její... Chaloupky, ale se to plácám, ale já bych se přece vůbec nevešla. Já jezdím do svojí chaloupky, kousek dál, že babička mi sem pořád něco vaří a vyvaří a vyvařuje a mě to vůbec nechutná. Já bych si totiž nejradši dala smažený kolíček. No a my už budeme vařit tu houbovou polívku slíbenou. No tak dočkej času. Ta babka, babička, co je malá malička, vody plní hned, právě postavila na pec. A Jiška celer cibule, Petr želky nač a všechno lehce odsmahnit, bude své na lač a přidej mrkev koření, nové brambory a pak rychle na houby do vlčí hory. Kořáčku čák šemená, Jiška komprdá potrat, pravá na každé. Popařím a pak přidám sůl a už vodí polévkou celý horský půl. Ta polévka houbová, houbová, jo, houbová, ta je, pane, světová, zkrátka pravý svoz. Kam se hrabe kroupová, hrabková i čorčková. Jo, když mohu ochutnáš houbovou, nemáš nikdy dost. Kateřinko, vnučko moje milovaná, pojď obědu. Copak to tu voní? Houbová polévka malé babky babičky, no to já bych si dal. No tak, Kateřino, kolikrát tě mám ještě bod? No, jdu. A co dnes máme? Houbovou polévku. Houbovou polévku. A proč neusmažíš koblížky? Houbová polévka je zdravá a výživná. Ale mě nechutná. Koblížky jsou lepší. Prosím tě, jeď a neodmouvej. Já si zatím kapusím. Pak Kateřina se té houbové polévce jenom nimrá. To já bych jí snědl hned celý hrnec. A což teprve koblížky na másle smažené, no to bych si dal. Ale co, jsem vlk a nebo baba. Půjdu na to pěkně z hůrta. Ale je, tej zánek. Teď jsem se vrcholně urazil. Já nejsem žádný pejsánek, nýbrž zlý strýček vlk z Vlčí hory a já ti všechno sežeru. Babičko, co se stalo, co se stalo? Strýček vlk se zbláznil. Co tady děláš, ty blecháči jedné? Blecháč! Já nejsem žádný blecháč. Nýbrž zlý strýček vlk z Vlčí hory. Sežral jsem vám polívku a teď sežeru i vás. Pokud babka babička, co je takhle maličká, neusmaží košík plný koblížků a Kateřina mi je nedonese do mé katrče na Vlčí hoře. Slyšíte? Slyšíme. Buď to košík plný koblížků, nebo vás sežeru. Jo. Kumím bejt lejt, co?
Jo. Až jsem se sám sebe vylekal. No, tak myslím, že se nedá nic dělat, babi, babičko. Ale budete muset, budeš muset usmažit pobíček. Ale já mám prostrach to dělat, no, Petře. No jo, ty se v lese nebojíš. Ale co já, až půjdu sama. No nebylo by přece jenom lepší usmažit pobíčky a zbavíme se tak trochu úplně. No tak dobře, tak pojď, zaděláme těsto, pojď. A ta babka, babička, co je malá, malička, košík plný poblik nasmažila, s klučkou se pak rozloučila. A to ti povídám. Ti rovnou cestou chalupce strýčka mlhla. Doleva, doprava a klopna. A mne by tě napadlo, jako výšky úzky. Bez obáv, babi, babičko. A tak Kateřina šla a koblížky na čerstvém povětří voněly ještě více než lidi. Kdyby si dala jeden koblížek. No co? Ale strýček pluk nic nepozná. Je jich tady tolik. Jo, jeden si dala. Já si chci jeden dát. Ne, strýček nám opustila, babička ti pozná. Ten dník je dva špalíky. Bez klobouků bos, usmívám se na koblížky vůně plný nos. Ententíky cukr bliky na tom stromě kos, olízne se, ukážu si na ten padl los. Na ten padl los. Ano. Díky, a Kateřina snědla jeden koblíček. A pak šla. A šla. Koblížky voněly stále více a více. A více. Ale hele, tak si dám ještě jeden. Ne! Počkejte. No jo. Podívejte, co jich tady ještě je. Entendíky dva špalíky bez klobouku posl. Usmívám se na koblížky vůně plný nos. Kdy na tom stromě kos, olíznu se, ukážu si, na tři padl los. Na tři padl los a svobodu. A děti, představte si, mrsná Kateřina snědla tři koblíčka. Jeden a teď čtyři celkem. Ano, jenom čtyři. Celkem čtyři snědla, to je pravda. A pak šla, začala se zase ožívat. Koblíšky pořád voní, pořád voní. No, dám si opravdu poslední a pak už běžím ke stříčkovi vlkovi, protože on nic nepozná. Pozná je starý. A ten píky dva špalíky na tom stříčku. Já už toho hladu ani neumím zpívat. Ale já si stejně dám ještě poslední koblíšky. Všechny určil los. Všechny určil los. A děti, představte si, že ta mrsná Kateřina snědla všechny koblížky. A už tady vůbec žádný koblížek nezbyl, co teď budu dělat? Když žádnej nedonesu vlkovi, tak mě asi sním. To je teda situace. Tak, co myslíte? A to by šlo? Já nazbírám do košičku šišky. No. Tak je starý, luchý, znávky slechy. Vůbec už nepozná. Řekneme mu, že jsou to koblížky. Ještě jedna, no to by bylo neštěstí. Tak, a jdeme za vlkem. A jak řekla, tak učinila. Za chvíli ťuká na chaloupku strýčka vlk. Ťuk, ťuk, ťuk. Co je? No já, Kateřina. A co chceš? Babka, babička, co je malá, maličká, vám posílá koblížky. Tak jedej sem. A věda ti, jestli nebudou dobré. Jsou výborné, na másle smažené, cukrem sypané a vůbec budou vám moc chutná svíčku vodku. No už se těším. Ty chápeš, aby jsi nepoznal. No to bude dobré. Au! Au! Foi!
Tohle, že jsou koblížky na másle smažené? Teď to jsou šišky! Jen počkej, Kateřino! Večer si k tobě přijdu a sežeru tě! Babičko! No co pak je? Slyšíš to hrozné volání slíčka, vlka? No slyším. Jsem sice stará, ale uši mi ještě slouží. Řekni mi, Kateřino, donesla si slíčkovi vlkovi koblíčky v pořádku? No, cestou jsem zakopla. Koblížky se vysypaly do potoka. A jak jsou tak mokré, tak ty klíček hod nadává. Tak mi boj to, tak je mimo. Dívej se mi do očí a zkus to říct ještě jednou. No. Cestou jsem nezakopla a snědla všechny koblížky. Protože jsem mlsná. Je to tak. Jo. Babičko, promiň. Já už to nikdy neudělám, já už nebudu mlsná. Přísahám. Větičky, promiňme jí to. Jo. Jo. Už tak prosím hezky. Dobře. Tak jdem. A tak babka, co je malá? A mlsná, Kateřina. Ale já už nejsem mlsná. Jo, tak já znova začnu, tak babka, babička, co je malá malička. A hodná, Kateřina, šli do sadu pod kopcem klíškem natrhat švestky. A ty švestky sbírali do velkého hrnce. A vařili? A vařili z nich švestková povidla. A slyšíte, jak bublají? Mě to připomíná? Bublající kotníček, hoď. A bubla povidla. Ta se povedla. No, povedla se. Jen nechápu, proč babka, babička, co je malá malička. A hodná Kateřina vařili povidla zrovna v době, když strýček vrt si na obě brousil zuby. Jako husako. Když přišel večer, Kateřina a babička zamkli dům, povidla dali na pec pod komín, pořádný zatop. Tak, a je večer. A teď udělám to, co jsem si předsevzal. Kateřino, slyšíš? Jdu si pro tebe! Babičko, já se bojím. Neboj se, Kateřinko, já tě ochráním. Kateřino, slyšíš? Už jsem za dveřmi. Ale dveře jsou zamčené na zámek. Táhni pryč, ty zlý vlku. Kateřino! Slyšíš? Už se škrábu na střechu. Kateřino, přilož, ať se povidla řádně vařej. Co? Co pak to tu voní? Švestková povidla malé babky, babičky. No to bych si dal. Už to mám. Nejdřív sežeru Kateřinu, potom babku, babičku a nakonec slupnu ještě ta povidla. Tak. Kateřino, slyšíš, už lezu do komína. No, já myslím, že jim neproleze. Jsi přece jenom už trošku v letech a taky nešikovný.
No, a ten komín je ještě navíc úzký. No. Jak to udělám? Já, já to zkusím z tvoje strany. Myslím, že to bude stejné. Jo, myslíš? Myslíš? Jo? Taky jo. Na Valašku asi dělali nějaký moc úzký komíny, nebo co? A co uděláme? No tak já myslím, že bychom to mohli dopovídat, ne? Já to dopovím. Jo. Já to dopovím. Jo. Tak já vám řeknu, jak to bylo dělat. Vlk vylezl na střechu, vlezl do komína a hlavou spadl přímo do švestkových povidel. Pomoc! Sundejte ze mě ten hrnec! Zatracená švestková povidla! Prokleté Valašské hory! Už mě tady nikdy neuvidíte! Prchám! A vlk utíkal? Vlk utíkal? A utíkal! A od té doby vlka ve Valašských horách nikdy nikdo neviděl. Byla pod něm jen ta povidla. A zbyl jich plný hrnec. A té naší pohádce dočista je konec. A vy zase někdy přijďte. Uvaříme si spolu na pohádku. A nejlepší byla ta kratička. Příště zase přijedeme, pohádku vám zahrajeme. Hola, hola, hej, nikdo nemeškej. Hola, hola.